Jsme s vámi už 4 roky. Za tu dobu jsme společně urazili fantastický kus cesty. Vybírali jste si svůj sport, svůj tým, svého hrdinu. Připravili jsme pro vás tisíce hodin živých přenosů. Ve dne, v noci a v multidimenzi, která nabídla zcela nový rozměr sledování televize, jste s námi prožívali emoce, napětí i zábavu. Zůstaňte s námi a žádné velké vítězství vám neuteče. O2 TV Sport.